Dámy a pánové, příjemný podvečer. V komorní scéně Arena se odehrávají dramata i komedie. Myslím, že tu komediální vložku jsme si už odbyli a doufám, že následující debata nebude přílišné drama. Mé jméno je Tomáš Čech a budu průvodcem dnešní debaty o ostravské pohornické krajině s podtitulem Co s ní dál. Dovolte mi, abych na úplný začátek poděkoval partnerům klubu Fiducia a komorní scény Arena. Město Ostrava je tady na tom banneru, který sehrál úvodní roli. Já doplním ještě Ministerstvo kultury České republiky, nadaci České architektury, Moravskoslezský kraj a městský obvod Moravská Ostrava a Přívoz. Bez nich bychom neměli tu možnost tady přivítat 4 cenné hosty a já si dovolím je na úplný začátek představit. Po mé pravici sedí architektka Nela Vicanová, která se ve své diplomové práci s názvem Po těžbě věnovala devastaci krajiny v podstatě okolo svého domova, protože pocházíte z Havířova, to znamená v ostravsko-karvinském revíru. Druhým hostem, kterého chci přivítat, je pan Vladimír Bust, který k nám přijel, řekl bych, z největší dálky. Když jsem se ho před začátkem ptal, strávil 6 hodin v automobilu, aby z obce Horní Jiřetín, jejímž je starostou, dorazil k nám do Ostravy a podělil se o zkušenosti s krajinou po těžbě hnědého uhlí. To znamená zkušenost a pohled malinko jiný. Děkujeme, že jste vážil cestu. Třetím hostem je historik umění, pracovník Výzkumného centra průmyslového dědictví na Fakultě architektury ČVUT v Praze, pan Jakub Potůček. Děkujeme i vám. No a poslední host, kterého přivítám a představím, je fyzický geograf Jan Lenart. My se s Honzou známe. On mě po různých pohornických krajinách už několikrát provázel, takže si s dovolením budeme v průběhu debaty tykat a nebudeme hrát na to, že jsme se nikdy neviděli. Budu se ptát já, ale chtěl bych vás požádat o to, abyste v průběhu té naší diskuze, která bude první částí, přemýšleli i nad vašimi otázkami. Určitě si na ně najdeme prostor a já potom budu mezi vámi korzovat s mikrofonem, který teď svírám v ruce a dáme možnost, abyste se zeptali našich hostů, abyste doplnili třeba nějaký komentář nebo cokoliv, co vás v debatě napadne, budete chtít doplnit a podobně. Na úplný úvod, protože myslím, že téma pohornické krajiny a postindustriálního dědictví vnímáme nějakým způsobem v Ostravě, nějakým způsobem ho vnímáme v našich generacích a v generacích jiných, tak bych se chtěl zeptat našich hostů, jaký je ten pohled, jaký je ten jejich osobní vztah k pohornické krajině a k tématu, kterému se budeme dneska věnovat. Paní architektko, já začnu s dovolením u vás. Myslím, že je zjevné, že jste z nás nejmladší. Tak jaký vztah máte k pohornické krajině vy a jaký vaši vrstevníci? Je to pro ně téma? Tak já jsem vlastně začala na Fakultě architektury, nebo takhle, rozhodla jsem se, že budu dělat toto téma ve své diplomce, protože v té době, když jsem se rozhodovala, jaké volné téma si vyberu, tak v rádiu, v novinách zrovna zurčilo téma dolu Turów. A já jsem si říkala, že vlastně něco podobného, což samozřejmě je to jinak specifický, lom Turów je hnědouhelný a hnedka kousek za domem vlastně ostravsko-karvinský uhelný revír je černouhelná situace a jak to vnímají moji vrstevníci, to úplně přesně nevím. Znám to jenom vlastně z fakulty, když jsme měli nějaký interní kritiky, tak vlastně byli fascinovaní a tím, co se tam odehrálo za ty dekády a co je schopný vlastně člověk, jakou devastaci antropogeně udělá, tak všichni z toho byli takoví, že vlastně ani moc třeba nevěděli, jak velký zásah do krajiny jsme schopni udělat. Takže. Honzo, zaznělo
zprostředkované překvapení, úžas nad tím, jak může krajina vypadat. Zkus nám ty jako fyzický geograf přiblížit, v čem je vlastně to prostředí, ve kterém žijeme, unikátní, v čem je speciální, co jsou ty jeho významné vlastnosti. Je to opravdu krajina fascinující, s úžasným pestrobarevným příběhem, prakticky neopakovatelným. A často, když přijedou nějací lidé, kteří nejsou s těmi příběhy seznámeni ani okrajově, tak jsou až šokováni, co ta krajina vlastně nabízí. Já ji nevnímám jako devastovanou, vnímám ji jako krajinu, ve které je skryté leckteré tajemství naší historie, ale taky historie právě vývoje krajiny. Vnímám ji jako obrovský potenciál, který je často nenaplňován. A když vezmu tu naši ostravsko-karvinskou pohornickou krajinu, tak takové ty hlavní pilíře těch charakteristik tak jsou potěžební prostory, buď akumulační, nebo právě erozivní, to znamená, buď tam jsou poklesové kotliny, nebo různé navážky. A tahle ta krajina je doplněna vlastně do té původní předindustriální krajiny. Takže je to obrovská mozaika, kde se nám střídají tyhle nejrůznější plochy. A do toho je vnesený lidský prvek, antropogenní prvek, který je vlastně dán různými dopravníky, různými kolejišti, různými ruinami, zbytky budov, nebo i třeba hornických kolonií, ve kterých se stále žije a ve kterých se pohybují lidé. Takže to je neuvěřitelná mozaika těchto ploch a každé to místo přináší nějaký dílčí příběh, až po třeba nějaké jakoby hornické tragédie, které v tom místě se udály. Takže já to vnímám jako hodně vzrušující aspekt tady tuhletu krajinu. Ty jsi řekl, že s tím tvým pohledem se nespojuje slovo zdevastovaná. Spojuje, částečně. Jistě by někdo řekl, že pokles o 30 metrů je devastace toho místa. Tak jak by si vysvětlil vlastně, že to zdevastované být nemusí, nebo že to takhle nemusíme vnímat? No, protože můžeme to slovo devastace vnímat různým způsobem. Je třeba si uvědomit, že těmi poklesy terénu taky vznikají nové biotopy, ve kterých se v současné době třeba vyskytují zvláště chráněné druhy živočichů a rostlin. Takže v době, kdy se bourali lidem nemovitosti a vlastně se vyháněli pryč, protože se pod tímto místem bude těžit, tak z tohoto úhlu pohledu je to devastace. Vlastně je to devastace i přírodního prostředí, které tam bylo předtím, ale zase něco nového vzniklo, vznikly nové biotopy, vznikla nová krajina. A můžeme si to představit i tak, že v horské krajině došlo k záměrnému odlesňování, například v Beskydech, z důvodu prostě pastvy, osidlovacích tendencí a podobně. To byla taky devastace v té době, ale dnes ty pastviny a horské samoty vnímáme jako pozitivum, prakticky ze 100%. Pane Potučku, my jistě nemůžeme být úplně 100% objektivní. V tom regionu jsme vyrostli, máme k němu spoustu osobních vazeb. Z vašeho pohledu historika a řekněme nelokálního člověka a možná se zaměřením právě na památky postindustriální a pohornické, tak co je to opravdu cenné, na co bychom měli být pyšní a co je třeba nějaká zdevastovaná věc? To je nesmírně komplikovaná otázka, protože z našeho pohledu, tedy z pohledu historiků umění, architektury, ale i třeba památkářů, se dostává do střetu několik problematických rovin. A to je ta profesní, ale zároveň i lidská. Já teda pocházím z Hradce Králové, tak s montánní krajinou nemám tak intenzivní kontakt. Nicméně díky zájmu jsem absolvoval celou řadu urbexových návštěv poloilegálních do areálu, tedy Vítkovických železáren předtím, než začala jejich konverze. Něco podobného jsem prožil i v Kladně, které je mi geologicky dřív. Člověk to vnímá z toho důvodu, že vlastně my si musíme uvědomit, že Vítkovické železárny byly založeny 1828, tedy za necelé 4 roky oslavíme tady 200. výročí
industrializace moravských zemí, které měly před těmi českými trošku náskok, kdy na Kladně vzniká pražská železářská společnost až s odstupem času. A teď vy musíte hledat takovou polohu mezi lidským přístupem, mezi osobní zkušeností a mezi tím profesním náhledem. Takže na jednu stranu mě naprosto fascinuje schopnost přírody si podmanit to místo, které nějakou dobu bylo velmi intenzivně využíváno a zdevastováno, ale ona ho po čase zacelí. Možná ho dokáže zacelit s biodiverzivnějším způsobem než jiná místa. Ale z hlediska toho historického nebo památkářského, ale ona devastuje ty stavby, které jsou tím kulturním dědictvím z hlediska průmyslové revoluce, ale v mnoha případech také architektury, technologií, protože se na nich podíleli jak špičkoví inženýři své doby, tak i významní architekti, kteří pro danou výstavbu hledali buď reprezentativní styl, což je otázka té industriální architektury 19. a počátku 20. století, anebo později pak styl, který konvenoval s těmi technologiemi, které byly využívány k výrobě a nebo s těmi nejmodernějšími technologiemi. My ve VCPD jsme v průběhu let nejdříve začali čirou holou dokumentací, vlastně vytvářením topografie, abychom zjistili, jaké památky zde byly vytvořeny, bez nějakých ambic je kvalitativně třídit. Až teprve v dalších letech jsme se propracovávali k těm pohledům z hlediska významných investorů, kterým záleželo na architektuře a objednávali se proto projekty u významných nebo aspoň dobrých architektů. A teď se postupně dostáváme k architektuře poválečné, československé, která svým způsobem ukazuje jistou míru fascinace také v tom, že ten průmysl, byť byl jaksi priorizován tou společností, tou centrálně řízenou ekonomikou, tak paradoxně se potýkal s obrovskými problémy projektantů a architektů, protože spousta těch architektů do té průmyslové projekce nechtěla. Ale na druhou stranu se tam dostávali architekti, kteří ve stavebním projektu a jiných centrálních orgánech, hlavně v Praze, v Brně, neměli šanci z kádrových důvodů obstát. A ukazuje se, že do této sféry, těch specializovaných průmyslových projekčních ateliérů, nebyly žádné limity. A ti lidé, kteří měli opravdu jako velmi špatný kádrový posudek, někteří dobrovolně třeba odcházeli do Ostravy, aby si ho vylepšili. Jedním z nich byl jeden ze zakladatelů českého kubismu a autor prvních kubistických domů Josef Chochol, který po válce vstoupil do průmyslové projekce v Ostravě, protože byl nařčen ze spolupráce s režimem protektorátu kvůli nějakému rozhlasovému příspěvku. Ale ukázalo se v těch 50. letech, že vlastně v těch průmyslových ateliérech byla relativně vysoká tvůrčí svoboda, že tam nebyli kádrováci, kteří tlačili architekty k nějakému dogmatickému stylu, třeba v duchu socialistického realismu. V něm najdeme opravdu jenom výjimečně málo staveb a že většina těch staveb probíhala v těch intencích bez přerušení, navazovala na meziválečný funkcionalismus a teď my se ocitáme v situaci, kdy ta nejstarší vrstva je vnímána i z hlediska široké veřejnosti pozitivně, protože má historickou, časem prověřenou kvalitu a estetiku, se kterou se hodně lidí stotožní, ale právě ty nejzajímavější, nejprogresivnější architektonické stavby, obzvlášť z té poloviny 50. až 80. let, už dneska vlastně nenávratně zmizely, protože v nich ta hodnota spatřována nebyla. Takže to je takový složitý, trošku by se dalo říci, schizofrenní stav člověka, který se tou průmyslovou architekturou zabývá z hlediska profesního, ale bohužel také se nemůže ubránit nějakým osobním preferencím a zkušenostem, které ho od začátku života doprovázejí. Chápu správně, že to, co řekněme z veřejné debaty známe třeba na případu budovy Transgas v Praze, tak vlastně probíhá i v tématu postindustriální architektury, že cenné věci zkrátka ještě nejsou dost staré na to, abychom si jich vážili a že ještě nemáme ten dostatečný odstup. Máte naprostou pravdu. Já
a spousta lidí, kteří svobodu pohybují, si mysleli, že třeba starší styly už jsou obecně přijímány jako nedotknutelné, ale zpětně se ukazuje, že vlastně ani špičkový funkcionalismus a ani, dejme tomu, stavby národního stylu začátku 20. let nemají takovou oporu, pokud přijde někdo, kdo je vlivný, je movitý a kdo danou stavbu hodlá prostě monetizovat, tak pak těžko se dá něčemu takovému zabránit. Vlastně nastává pak i celá řada paradoxních situací, kdy všichni jste zaznamenali, že po konverzi ostravských jatek pro galerii Plato se v loni otevřela podobná forma konverze v areálu bývalých Vinternicových mlýnů v Pardubicích, což je stavba, která je umně spojována s Josefem Gočárem. On tam tenkrát navrhoval pouze fasády, ale ty mlýnské technologie už nenavrhoval, takže ten mlýn je de facto standardní produkt pardubické mlynářské společnosti Josefa Prokopa synové, která ho dodala, ale bratři Vinternicové holt chtěli atypickou fasádu, tak si objednali architekta. No a k tomu mlýnu byla přistavěna na konci 50. let vlastně dostavba, která sloužila jako skladiště mouky, a protože je v jiném stylu, je z doby, kterou většina těch politiků vnímá negativně, nicméně schválil ji sám syn Josefa Gočára, Jiří Gočár, ve spolupráci s vynikajícím pardubickým architektem Miroslavem Řepou, tak teď se objevují absurdní tendence na tuto stavbu zbourat a nahradit ji novou, byť ona je součástí národní kulturní památky Vinternicovi nebo automatické mlýny. Takže tady se dostáváme k tomu, že vlastně všechno je až příliš relativní a hodnoty, které jsme třeba od konce 19. století nebo od třetiny 19. století v souvislosti s pozitivistickým myšlením považovali jako za absolutní, se vlastně bortí. Příklad pardubický by teď měl pokračovat příkladem ze severních Čech. Pane starosto, je jasné, že krajina po černouhelné těžbě a ta postindustriální je úplně jiná, než jaká obklopuje váš domov. Tak jakou emoci máte vlastně spojenou, nebo jaký vztah osobní k tomu prostředí máte? Tak osobní vztah k tomu mám samozřejmě velmi pozitivní, protože narodil jsem se a vyrůstal jsem a vlastně většinu života žiju v oblasti, kde se těží hnědé uhlí, a to teda takovým způsobem, který se jednoznačně musí nazvat devastace. Je to povrchová těžba uhlí, je to těžba velkolomovou technologií a tato technologie ne nějak ničí krajinu, ale ta ji přímo odstraňuje. Věřím, že řada z vás zná minimálně ty obrázky ze severozápadních Čech. Tam prostě mizí před tou těžbou úplně všechno. Mizí tam vesnice, města, jezera, vodní plochy, kraje, lesy, prostě úplně všechno vlastně. Ta povrchová těžba prostě krajinu skutečně likviduje, odstraňuje. Je to trošku, určitě by se našly styčné body mezi krajinou tady na Ostravsku a u nás na Mostecku, ale v tomto se to zásadně liší, protože Mostecko jako plošně jeden vůbec z nejmenších okresů v České republice přišel v letech 1960 až 1990 o více než 50% sídel, a to dokonce teda včetně historického města Mostu, v podstatě druhého největšího historického města v Čechách. A přestože teda člověk vlastně v takovémto prostředí vyrůstal a nešlo pouze o to, že teda si otevřete okno a slyšíte nepřetržitý hluk, protože ty velkostroje pracovaly dříve 24 hodin denně, 365 dní v roce, a ten hluk z těch gigantických velkostrojů, z těch pasových dopravníků a podobně, tak ten byl naprosto šílený a nepřetržitý.
Ale samozřejmě člověk si na to zvykne, že jo? Jako si zvykne skoro na všechno, jako když člověk bydlí vedle rychlíkové trati, taky se na to zvykne časem. Ale těžko se zvyká na to, jak vám mizí ta krajina před očima, takže vlastně za můj život od toho narození po ten začátek 90. let opravdu každý rok v té naší oblasti mizela zhruba 3 sídla, zcela ze vším tedy. Zmizela krajina třeba mého dětství, protože třeba v tom nejbližším okolí našem bylo nádherné jezero, které se jmenovalo Dřínovské jezero, bylo to větší než třeba Mácháč, takže nebyla to opravdu žádná kaluž. A na začátku 80. let zmizela, že jo? Prostě přečerpali tohleto obrovské jezero, přečerpali, zakousli se do toho rypadla, bylo to pryč. Zbylo toho strašně málo. Ale právě proto asi k tomu cítím obrovskou vazbu i teď. A vlastně v posledních těch 30 letech se snažíme, aby tam zaprvé teda alespoň něco zbylo. To se jakž tak daří, protože ta těžba už se nerozšiřuje, zaplať pán Bůh, ta povrchová. A za druhý, a to už tady trošku zaznělo, aby se vlastně využilo nějaké příležitosti, protože i to je příležitost. I to, že tam vlastně je teď, té krajiny tam zmizely stovky kilometrů čtverečních. To jsou opravdu jako obrovité rozlohy. Ale za prvé příroda tam ukazuje svoji sílu, a o tom asi potom bude teda ještě řeč, jako nechci to tady teď rozvádět v tom prvním bodu, ale příroda na mnoha těch územích, která byla třeba vytěžena, zůstala tam jenom taková ta neplodná zemina, prostě jalovina, tak příroda tam dokáže sama strašně moc obnovit. A teď jde o to vlastně, aby se ta obrovitá území, která jsou zničena, tak aby se využila smysluplně. To znamená, aby člověk asi spolupracoval s přírodou na těch přírodních plochách a aby se to využilo i pro nějaké ekonomické aktivity. Takže je to taky příležitost a určitě k tomu se ještě dostaneme asi v průběhu té diskuze. Děkuju za to zprostředkování úplně jiného prostředí, než jaké známe my, a myslím, že to těch paralel je celá řada a rozdílů také. Abychom mohli mluvit o tom, jaké příležitosti využívat a v podstatě odpovědět na tu otázku, která je pod titulem dnešní debaty, co s ní dál, tak je, myslím, potřeba popsat ten stávající stav. Honzo, otázka na tebe. Jak vlastně vnímáš to současné nakládání s pohraničskou krajinou, současný přístup, současnou péči a současný stav? To je velmi složitá otázka. Já ze subjektivního úhlu pohledu, ale částečně i odborného, protože jako geograf se alespoň části té krajiny zabývám i odborně, tak vnímám vlastně to nakládání s tou krajinou jako žádné. Jo? Že se nenakládá vlastně s tou krajinou nějak tematicky, ale že se prostě nakládá s prostorem tak, jak s každým jiným prostorem. Jsou tady samozřejmě některé lokální drobné výjimky, které bych řekl, že v té ploše představují 1/1000 třeba procenta té rozlohy, pokud to vztáhnu na tu naši ostravsko-karvinskou krajinu. A vlastně mně přijde, že zatím jak si nikdo nezaregistroval, že ta krajina má být, že k ní může být přistupováno jako jiným způsobem. Jo? To znamená, já nevnímám, že by se s ní nakládalo nějak speciálně. Jsou tady jakési náznaky nějakých projektů, jako je třeba projekt POHO 2030 nebo jiné projekty, ale zatím z nich prakticky nejsou žádné výstupy, takže se mi to těžko jakoby hodnotí, těžko se mi hledají nějaké opravdu plošně pozitivní příklady, že bych vzal nějaký segment té krajiny, třeba nějaké jako povodí, nějakého jako potoka nebo nějakých několik kilometrů čtverečních, kde bylo komplexně přistoupeno k nějakému třeba specifickému typu územního plánování. Vlastně, když si vezmeme územní plány zdejších obcí, tak mezi nimi nejsou rozdíly oproti jiným
obcím, které nejsou na té montánní krajině. To je, si myslím, obrovský problém a z mého pohledu je hrozně složité to zásadním aktérům v tom prostoru vysvětlit. Několikrát jsem sám byl účasten takovýchto schůzek, například z politiky nebo s některými jako důležitými aktéry v té krajině, kteří tam třeba i něco plánovali, nebo to byli vlastníci těch pozemků a podobně. Oni si to vždycky poslechnou, vysvětlíme jim ty hodnoty, v čem je to zajímavé ta krajina, v čem to může být unikátní, jaký je její potenciál do budoucna a jak by se k ní mělo třeba přistupovat v tom plánování odlišně. Oni si to poslechnou, strašně se jim to líbí, jsou tím fascinováni, až šokováni, jaké tam jsou ty zajímavé příběhy, ta zajímavá historie, zajímavá příroda současná. Ale následně oni si s tím jakoby neví rady, protože nemají žádné nástroje, jak k té krajině teda přistupovat jinak, nebo se k ním nedokážou dobrat. A následně veškeré ty snahy vždycky vyšumí. Jo, možná je to jakoby chyba těch lidí, kteří se snaží to vysvětlovat, to znamená třeba i naše, když jsme byli na těch schůzkách, ale jako po těch letech, kdy se o to třeba nějak snažím, tak mně to přijde, že to je jako nesmírně složitý úkol. Jeden z cílů, který si paní architektka dala ve své diplomové práci, bylo tématizovat tu krajinu. Tak je to vlastně to, co nám chybí? Je to, co postrádají ti politici, že to vlastně není téma? Vnímáte to tímhle tím způsobem? Byl to jeden z cílů? Připomenout to i vlastně... Já chápu, že možná ambicí diplomové práce primárně nebylo nějak komunikovat s veřejností, ale třeba ve finále tím, jak dneska s tou prací nakládáte. Máte pocit, že lidem to je tak trošku jedno? To si určitě nemyslím, že je to lidem jedno. Záleží teda samozřejmě jakým lidem. Ale jak jste zmínil tu tematizaci, tak ono vlastně v rámci té diplomky, tak já jsem se snažila najít nějakou architektonickou úlohu. A ta architektonická úloha může být například opravte kostel, třeba šikmý kostel, nebo udělejte z bývalého dolu Gabriela, jak jste právě tady pan kolega zmínil, to POHO 2030. Tak to jsou bodové zásahy, které teda jednak tematizují nějak rekonverzi nebo nějakou novou funkci, která může být daná, ale jak říkám, bodově. A týká se to třeba dolu Gabriela, kde vlastně může vzniknout, viděla jsem nějakou studii teda, může vzniknout nějaké kulturní centrum, ale pokud člověk tou krajinou projíždí, nebo se stačí podívat lidi na Google mapy, tak ona vlastně je to taková zelená loučka, kde občas trčí teda nějaká těžní věž, ať už je to železobetonový skip, nebo ať už je to ocelová těžní věž. Rozdíl mezi tady těma, které jsou památkové a které nejsou chráněné, asi možná další téma. Ale vlastně ta tematizace je svým způsobem z mého pohledu v té diplomové práci nějaká diagnostika, co se v té krajině stalo, co nám zůstalo. A ono vlastně, já jsem se spíše, co se týče katastrálního území, zajímala o obce Stonava, Doubrava, které teda úzce navazují, ještě tam je samozřejmě Betřvald, ale úzce katastrálně navazují na Ostravu, ale není to Ostrava, která bude urbanizovaná. A to katastrální území Karviná Doly například, tak vlastně zmizelo a zůstaly nám tam ty jenom jednotlivé rezidua, viz notoricky známý šikmý kostel svatého Petra z Alcantary, který vlastně v posledních letech je docela dost populárně známý kvůli knihám Karin Lednické. A je hrozně teda pro mě fascinující, že mám tak velké zelené plochy a nevím ale, co je pod tím terénem, pod tou vlastně rovinou toho vidění. Takže to je pro mě tematizace černouhelné, teda zmiňuji podruhé krajiny. A myslím si, že je důležité pro lidi, pro kohokoliv, poznání té krajiny. Pane starosto, tady zaznělo takové dva protiklady. Bodový nebo lokální zásah, konverze, změna a pohled na tu krajinu v širším měřítku v celkové perspektivě. Jak se s takovou nějakou polaritou pomyslnou potýkáte vy nebo vaše okolí? No tak ono trošku navážu na to, co jsem říkal na začátku. Tam vlastně moc nepřichází v úvahu takové
takové ty bodové zásahy, jak tady říkala paní architektka, protože prostě tam to zmizelo. Tam zmizely vesnice, zmizely třeba, jak povídala o kostelích, jenom na Mostecku zmizelo více jak 50 kostelů a kaplí, klášterů, všechno zmizelo. Čili lidi se vlastně jakoby, pokud by se chtěli vztahovat právě k obnově nějakého takovéhoto bodu, tak to vlastně moc nejde. A je to pak jakoby spíš o takovém komplexním přístupu. Těžko můžou zasahovat jednotlivci třeba u nás nebo jakoby jednotlivci, kteří se třeba i zajímají o tu obnovu krajiny, tak do toho můžou zasahovat opravdu jenom vlastně velmi minimálně, protože ten rozsah té likvidace, té devastace je tak velký, že vlastně není v silách nikoho, jakoby jednotlivce nebo nějaké skupiny lidí v tom něco podnikat. Samozřejmě je skvělé, že třeba občanská sdružení se angažují v různých připomínkových řízeních, že mají zájem se vyjadřovat k různým záměrům v tom území, v té obnově, ale vlastně, že by třeba jako nějaká skupina lidí přišla a řekla, my si vezmeme tady těch 10 km čtverečních a ty budeme nějakým způsobem obnovovat, tak to vlastně jako moc nejde, protože nemají co. Tam je to opravdu jakoby přístupu jednak o velkých penězích, ale nejen. Je to o přístupu těch, kteří zaprvé ten stav způsobili, to znamená těžaři na jedné straně, na druhé straně stát a na třetí straně asi samosprávy. A v té spolupráci těchto tří institucí se dá něčeho dosáhnout. Jestli můžu trošku jenom, nechci to rozšiřovat, ale jenom vlastně o to bylo tak, že to území po těžbě vždycky se už od 60. let nějakým způsobem rekultivovalo. Probíhaly ty takzvané technické rekultivace do toho území, kde se dotěžilo, kde třeba ten velkolom se posunul kousek dál, ne, že by skončil, za celý můj život skončil jeden jediný zatím, ale tak, jak se posunul kousek dál, tak na tom území, které už bylo vytěženo, tak tam najeli buldozery, najeli tam bagry, nákladáky, nějakým způsobem se to tam srovnalo, udělali se tam nějaké vlastně umělé kousky přírody, něco se tam vysadilo, něco se tam vyselo, sem tam se tam udělal nějaká vodní plocha, ať už teda průtočná nebo jen nějaká pinka. A pak se to 10 let chodilo sekat, rekultivační složky těžařů chodili sekat trávu a to bylo všechno. A vlastně se vycházelo takovýto přístup vycházel zaprvé z toho, že lidi měli práci a stroje měli práci a nikdo neuvažoval o tom, že by ta těžba nepokračovala dalších 200 let. Takže když v 60. 70. letech ti rekultivátoři navrhovali ty svoje technické rekultivace, tak vlastně neuvažovali o jiném využití toho území, než o tom, že tam bude nějaký kus umělé přírody. To, že to je umělé, tak to je vidět, i když je to starý 60 let třeba, některé ty plochy. Tam, kde do toho člověk moc nezasahoval, tak ta příroda to udělala mnohem líp. Tam, kde člověk s tou přírodou spolupracoval a poslouchal jí, tak tam většinou třeba přímo naše výsypka, hornojiřetínská výsypka, území, které vlastně bylo původně určeno k novému přetěžení, naštěstí k tomu nedošlo, tak tam ta příroda si pomohla opravdu z 50%, možná ze 70% sama. Je to dneska neskutečně přírodně, krajinářsky, přírodně jako cenné území. Ale jde o to, že se neuvažovalo o jiném využití. To se naštěstí změnilo teď s tím, jak postupně ta těžba se umenšuje, končí a najednou se přichází na to, že to území musí taky sloužit nějakým ekonomickým aktivitám
a i třeba nějakým právě aktivitám pro lidi, prostě pro turistiku a podobně. A úplně se to mění. Ale to je otázka skutečně až úplně posledních let teď. Dá se říct možná tak třeba 3, 4, 5 let. To, co jsme my už dávno prosazovali, tak na to nebyla absolutně síla, protože samozřejmě těžař je mocný, to určitě tady zná Ostrava taky. A ti politici, kteří rozhodují o tom, jakým způsobem se bude nebo nebude investovat něco do obnovy té krajiny, do jejího využití, tak samozřejmě vždycky vycházeli jednoznačně z nějaké horní legislativy, z požadavků těch těžařů a tak dále. Čili je to trošku jiný v tomhletom záměru, ale určitě se to mění k lepšímu a bude to snad k lepšímu jako dlouhodobě. Honzo, ty jsi pedagog, tak kdyby si měl to slovní spojení technická rekultivace a tyto přístupy ohodnotit na školní škále 1 až 5, tak jakou známku by proměny krajiny právě v duchu té technické, takové hodně jako administrativní rekultivace bez nápadu, bez nějaké širší vize. Jakou známku by od tebe dostali? Ne, tomu se chci trošku vyhnout tady té odpovědi, protože to se zkrátka tak dělalo. Předtím to byl jako moderní přístup v minulosti. To znamená, dovedu si představit, že do budoucna některé ty technické rekultivace budou natolik jakoby zajímavým technickým prvkem té historické krajiny, že je budeme ukazovat, hele, tady se prostě realizoval takový jakoby unikátní, technologicky unikátní přístup a i když tady jsou stromy nasázené do řád jakoby s nulovým podrostem, to znamená, má to jakoby špatnou biologickou hodnotu nebo hodnotu v případě biodiverzity, tak je to jako zase zajímavé z hlediska těch technologických postupů. Tady bylo realizováno velké množství jako zajímavých vlastně experimentů v té krajině. Ať už co se týká třeba sanace hald, které hořely, jakým způsobem vlastně přicházeli na to, jak se to dá vůbec řešit. Teď se došlo k tomu, že ty způsoby použité nefungují, tak se zase hledal jakoby jiný způsob. Mimochodem, jakoby to do dneška pozorujeme, ty pokusy vlastně s uhašováním hald, v případě třeba Heřmanické haldy. Takže vždycky tu známku bychom museli zařadit do nějaké dané doby. Dneska si myslím, že ty technické rekultivace jsou přežité, že jsou příliš drahé, ale samozřejmě jakoby v případě některých havárií, tak prostě musíte přistupovat k tomu technologicky. Ale na velké většině těch ploch nejsou ty technické rekultivace již zapotřebí a můžeme k tomu přistupovat prostě moderními způsoby, rekultivacemi biologickými, přírodními cestami, přirozená sukcese a tady tyhle ty přístupy, které jsou. Ještě bych se vrátil trošku zpátky, jestli dovolíš, tak je to něco podobného, jako když se narovnávaly řeky. Prostě v minulosti to byl moderní přístup, který byl přijatelný pro celou lidskou společnost. Byla tam určitá fáze, kdy se to lidem líbilo zhruba až do 90. let, když byste udělali si dotazník někde v populaci v nějaké obci a ukázali byste obrázek narovnané řeky a obrázek přirozené nějaké meandrující divočiny, tak ti lidé by hlasovali, že se jim jako víc esteticky líbí ta narovnaná řeka. Teď se to postupně obrací, teď už si ti lidé uvědomují, že vlastně to jsou umělé kanály, kde prostě jsou určité environmentální problémy a spíš by hlasovali pro přirozený ekosystém, pro nějakou jako divokou řeku, která může vytvářet nejrůznější pestrou krajinu a rozlívat se při povodních bez ohrožení jakoby, zástavby a podobně. No a stejně tak to je s tou krajinou hornickou. To znamená, v minulosti byl akcentován ten řád té hornické krajiny s těmi technickými rekultivacemi a dneska se nám spíš líbí ta krajina jako divočejší, když se dostanete na nějaké haldy, které nebyly technicky rekultivovány, tak je to prakticky jedna z mála příležitostí v české krajině dostat se do jako seriózní divočiny. Pane Potučku, já teď zkusím odbočit od toho měřítka velkého k měřítku malému. Vaší optikou, co jsou ty příklady dobré praxe, řekněme dobrého současného stavu v rámci technických památek v tom našem regionu? Na co můžeme být pyšní?
tak máme několik možností, které se v průběhu posledních 20 let více či méně uplatňují a jedním je vytvoření skanzenu, který je přístupný veřejnosti a ukazuje nějaký stav, který, dejme tomu, odpovídá poslednímu pracovnímu dni, kdy daný areál byl odstaven z provozu. To je jedna věc, kterou pak můžete kombinovat s tím, že do ní nebudete vstupovat a necháte ji takovým konzervatorským způsobem žít v tomhletom stavu. Je to trošku skanzenovité, ale myslím si, že je to dobré, protože v mnoha případech to slouží didakticky, ukazuje to a jsem přesvědčen, že to má budoucnost, protože v souvislosti s neuvěřitelnou jako mírou digitalizace postupně spousta lidí jako přichází zase zpátky na ty analogové zážitky. To je jedna věc. Tam se to míjí v několika rovinách. Druhá pak je, že do ní můžete vstoupit do toho skanzenovitého stavu nějakou formou konverzí. To myslím, že jsme tady na ostravské půdě, kdy tohleto se vlastně děje v rámci dolní oblasti Vítkovic, kde něco je konzervováno, něco je využíváno nově, tak, že ten vizuální prvek není tak viditelný nebo hodně se podřizuje tomu původnímu a něco se odehrává pod hlavičkou nějaké soudobé architektury nebo detailu. Ty konverze samy o sobě jsou vždycky pozitivní, protože umožňují zachování mnoha důležitých věcí. Hovořil o tom pan starosta. Já si vlastně nepřeju podobný zážitek, že by byla moje krajina dětství vymazána z fyzické existence. To je prostě něco nepředstavitelného. A spousta lidí se právě bouří, když dojde k zásahu v tom daném území, který je hodně zapsán do jejich nějaké vnitřní mentální mapy. To je velmi důležité vnímat, protože tohleto jsou ty největší křivdy. Na druhou stranu ale je potřeba v některých případech ten posun trošku umožnit a dát tomu nový život. A teď se ocitáme v situacích, kdy musíme jako hledat. Je to něco jako v případě lékařského konzília, kdy musíte posuzovat případ od případu, ale pak můžete najít pozitivní příklady. Nevím, jak je zdejší veřejností vnímán přístup ke konverzím a k ochraně průmyslového dědictví v Ostravě. Můžete být skeptičtí, ale třeba oproti Kladnu je to naprosto vzorový příklad. To Kladno si se s vlastní identitou vůbec neví rady. A to město zaostalo. Kromě pár drobných příkladů historické architektury, která tam je spjatá vlastně s tou pražskou železářskou společností, většinu staveb vybořilo v nějaké bláhové víře, že uvolněné pozemky prostě rozprodá. Ale to je nesmysl. Takže místo zajímavé lokality, která si myslím v případě těch spojených kladenských oceláren, které jsme jmenovali Koněv nebo tak nějak, kde jsou stavby z období protektorátu, železobetonová neuvěřitelná monstra, která odpuzují, ale zároveň fascinují, stavby ze 40. a 50. let, tak to byl přesně případ, kdy nemělo dojít k zásahu a mělo to být ponecháno úplně v tom původním vztahu. A myslím si, že tam ještě mohla být interpretována nebo do praxe zapojena stará teze vlastně otce zakladatele moderní památkové péče Aloise Riegla z vídeňské školy, který v 19. století dával památce právo na přirozenou smrt. A to právo na přirozenou smrt, to je vlastně postup času, opuštění, chátrání v objektu a vlastně optimální stav řady romantiků, vlastně ruiny, které ale nejsou těmi středověkými sídly, ale jsou to novodobé ruiny industriální společnosti, která nás na jedné straně přivedla k nebývalé prosperitě
a umožnila nám mnohem vyšší životní standard než jiným národům. Ale na druhé straně nás přivedla taky na pokraj ekologické katastrofy, kterou bohužel, ale možná víc odskáčou ti, kteří se oni vůbec nezapříčinili. Tedy ti, kteří ten průmysl vlastně nemají s 200 i více letou tradicí. Vy jste mluvil vlastně celkem pozitivně o tématu konverzí, respektive pozitivně o té ostravské praxi v porovnání třeba s Kladnem. Někomu by mohlo přijít, že se třeba z Dolních Vítkovic nestal skanzen, ale naopak stalo zábavní centrum, staly kulisy pro zábavní aktivity. Je to něco, co vnímáte negativně, anebo myslíte, že to je přirozený vývoj právě související s tou konverzí jako takovou? Ono upřímně řečeno vlastně záleží na tom, jestli to vnímáte pozitivně nebo negativně. Ono upřímně řečeno s tím nic vlastně udělat nemůžete. A byť třeba na začátku jsou velmi pozitivní snahy, hodně třeba dané hnutím ze zdola, tak časem se toho prostě zmocní lidi, kteří pochopí, že na to můžou vydělat a začnou vlastně uspůsobovat tu danou strukturu svému záměru. A vemte si, že třeba kdysi před lety jako opěvovaná konverze drážního tělesa v New Yorku, nadzemní dráhy a kolem vlastně vytvářená infrastruktura jakoby lidí, kteří tam žili, kolem ty highway, tak časem vlastně se z toho stal jako prachsprostý komercionalismus, kdy opravdu vždycky je otázkou času, kdy do té lokality vstoupí ten silný kapitál a ten bohužel s těmi pozitivními, takovými jako občanskými, malými, ale myšlenkově zásadními aktivitami vždycky zatočí. Výhodou ale je, že těch míst, která lze tímto způsobem pozitivně vracet do života, je vlastně nekonečné množství, takže ty aktivity se pak mohou naštěstí přesouvat dál a vytvářet jako drobné konverze, které existují v obcích, v malých místech a je to jedno, jestli je to prostě drážní bouda na nádraží v Řevnicích, anebo teď úplně sympatická věc v obci Otradovice ve středních Čechách, odkud pocházel barokní skladatel Adam Michna z Otradovic, tak tam se místní člověk ujal prach obyčejné typové trafostanice ze 20. let a udělal z ní takový jako se svolením divadla Járy Cimrmana, Cimrmanův trafový čep prostě a žije to vlastním životem. A je to nesmírně pozitivní aktivita. Kolem opravdu zbytečné stavby, kterou byste nikdy nevnímali jako něco, co se může stát jako středobodem života té obce. Takže v tom já vidím velké pozitivum, že prostě těch příkladů je spousta a že opravdu mnohdy stačí jenom to uklidit v nějakém interiéru a začít ho užívat. Naznačil jste jednu z možných cest do budoucna. Paní architektko, jaké cesty do budoucna, a teď tedy pojďme k tomu tématu, co s pohořnickou krajinou dál, jste naznačila vy v té vaší už zmiňované diplomové práci. Jak by pohledem architekta mělo být s tím prostředím nakládáno? To je perfektní otázka, tu mám hrozně moc ráda. Jak jsem mluvila o té tematizaci vlastně, tak mě mrzí, že jsem vás všechny nepotkala dřív, protože byste mi hrozně pomohli a hrozně bych s vámi potřeba konzultovat. A já jsem vlastně, podařilo se mi najít nějaké lidi z České geologické služby, kteří mi hrozně pomohli. Ale, jak říkám, vy byste mi pomohli taky mnoho. A jednak já to vnímám tak, z pozici teda teďka praktikujícího architekta, že je hrozně důležitá mezioborovost. A nevím, jestli to v Česku takhle umíme. Doporučuji jednu knížku, která se jmenuje Krajiny z druhé ruky. Nechci nikoho teďka protěžovat, napsali to čeští krajináři. Doufám, že se ta kniha ještě sehná, takže velmi doporučuji. A tam jsou perfektní příklady z Porýní a Porůří Německa. Je tam, tuším, Irsko i Švédsko, kteří si umí perfektně popasovat s tím, co krajině nechat a co nechat přirozené sukcesy. Jak se poprat s tím, kde nastala nějaká rekultivace, hydrická například,
a kde teda vymezit nějaký ten framework nebo nějaký ten prostě bod, kde teda ten člověk může zasáhnout jako krajinář, jako architekt, jako geolog, jako teďka nebudu jmenovat všechny profese, které by tam určitě jich musela být spousta v rámci té mezioborovosti. A potom teda do toho vstupuje ten hlavní aktér a to je nějaký to velký zadání. A já si neuvědomuji, že bych nějaký v takovém měřítku zadání někdy jako byla schopná vidět nebo ho zažít, což je teda hrozně složité podle mě vymezit na to nějaké ušetřené prostředky třeba, že by se museli, a teďka mluvím o těch katastrálních území, kde jsem zpracovávala tu diplomku, Horní Suchá, Doubrava, Stonava, Karviná doly, že by se museli vlastně ty obce navzájem domluvit a to zadání vytvořit třeba ještě s někým dalším. A co se týče teda těch konkrétních zásahů, tak jsou to jednak teda krajinářské a jednak za mě, já jsem tak už na to citově navázaná na těch těžní věže, mě hrozně líto, že se třeba teďka na začátku srpna vlastně zbourala skipová věž Lazy. Přijde mi to škoda, bojím se i o Františka, který je v Horní Suché a myslím si, že tady tenhle monument by tam prostě zůstat měl. Honzo, bylo naznačeno, že obce by se měly domluvit, mělo by se říct, kde, jaká profese má, jakým způsobem působit. Ale kdo má být tím pomyslným motorem, tím, kdo bude dohlížet, kdo se bude starat, kdo bude možná rozdělovat ty finanční prostředky, které na některé věci mohou být potřeba. Mají to být ty obce, má to být kraj, mají to být třeba univerzity. No, paní architektka tady zmínila tu knížku krajinářských architektů Krajiny z druhé ruky a oni tam popisují z velké části realizace projektu Emscher Park v Německu. A to byl přesně tento velký projekt, do kterého šly obrovské peníze v tehdejší době. Byly to takové jako skoro experimenty, kde byly realizovány obrovské věci na rozsáhlých plochách, parkové úpravy, prostě na haldách vznikly monumentální sochy, takové jako až jako přebujelé realizace. Myslím si, že tímto velikářským způsobem už se k tomu dneska úplně třeba nepřistupuje, ale je to hrozně inspirativní právě ten příklad toho Německa, protože z toho se lze jakoby pozitivně i negativně poučit, co se tam povedlo, co se nepovedlo. A vlastně inspirací ten projekt Emscher Park a skrz tady tuhletu knížku, tak tohle bylo inspirací pro projekt POHO 2030, který rozjel Moravskoslezský kraj a jeho příspěvkové organizace. A tady vlastně se teď ukazuje, že pokud jako nemáte dostatečné propojení mezi těmi aktéry v té krajině, mezi obcemi, mezi vlastníky pozemků a mezi těmi tahouny, tak se vám to prostě dříve či později rozsype. A to se ukazuje jako průbířský kámen, udržet to, ten tah na branku desítky let. Nikoliv, jakoby, že za 2 roky je hotovo, za 3 roky je hotovo, ale desítky let, to znamená skrz několik volebních období, skrz mnoho výměn manažerských pozic, těch odborných pozic, které na tom působí. A tohle to my prostě tady neumíme. Takže to je obrovský problém v něčem tak komplexním, jako je montánní krajina, což je prostě neuvěřitelně pestrá prostě škála všeho, celý mix prostě nejrůznějších jako potenciálů, výhod, ale i kontaminací v té krajině, které se musí řešit a podobně. A takto rozsáhlý projekt udržet a manažovat ho prostě se podle mě jako rovná něčemu, jako je postavit třeba jadernou elektrárnu. Je to strašně jako neuvěřitelně složité, vyžaduje si to obrovské množství času a vyžaduje si to sounáležitost všech na té ploše. A jestliže se vám prostě vzepře třeba jeden ten vlastník těch pozemků, nebo jedno z těch měst, které v tom prostoru je, to nechce, nebo v tom nevidí prostě ty vize, tak už se to rozsype. A proto se to tady nedaří. No, elektrárnu asi stavět budeme, tak možná si můžeme něco přiučit, ale to je asi trochu nadlouho. Abychom se dostali k nějakému závěru, kdo má být tedy tím tahounem na dlouhou dobu? To byla ta původní otázka. No já si myslím, že to musí být nějaká, ale je to můj osobní názor, myslím si, že to musí být politická reprezentace v tom prostoru, protože ve chvíli, kdy ty myšlenky vzniknou ze spodu, tak toto je tak náročný úkol, že prostě ze spodu podle mě nemá šanci. Myslím si, že se musí osvojit politická reprezentace, která v tom prostoru
jakoby musí převzít třeba ty nápady a vize ze spodu a převzít to za své, protože těmi lídry a tahouny prostě musí být někdo, kdo má rozhodovací pravomoci, kdo má šanci si sáhnout na finanční prostředky, kdo dokáže jakoby vyjednat, přemluvit ty ostatní. To je nesmírně náročná. Chybí ti lídři prostě. Pane starosto, vy jste už na začátku mluvil o spolupráci těžař, samospráva a kraj, nebo ty vyšší správní celky. Tak jakým způsobem se vám to daří a jakým způsobem se vám daří, ať třeba politici, o kterých mluví Honza, jsou těmi dlouhodobými tahouny, těmi, kteří zajišťují nějakou kontinuitu projektů a vývoje? Já možná začnu odzadu, od toho, kdo by měl rozdělovat třeba ty peníze do té obnovy té krajiny. Tady vlastně na Ostravsku taky běží operační program Spravedlivé transformace a pro mě je to v Ústeckém kraji v té těžební oblasti to funguje samozřejmě také, ale právě s tím mám osobně velmi negativní zkušenost, a to proto, že vlastně Ministerstvo životního prostředí ve spolupráci s krajem rozhodlo, kam, do čeho, kolik peněz půjde, udělali nějaké výzvy, naprosto bez nějakých konzultací, bez nějakého dialogu s obcemi. A opravdu, když jsme před rokem, teď je to vlastně přesně rok, kdy nám to jako starostům, těm dotčeným, pánové z Ministerstva životního prostředí představovali, tak jsme se nestačili divit. A ty peníze se obávám, že v Ústeckém kraji z velké části přijdou víceméně vniveč a nebude z nich nic. Vůbec nevím, jak je to tady. Třeba to tady je lepší. Možná, že ta politická reprezentace zdejšího kraje o tom uvažuje jinak a třeba to bude lepší. Ale já jsem se tam ptal těch pánů, kde je ten transformační potenciál toho programu, protože to se prostě jmenuje transformace. A ta transformace by měla přece opravdu přinést něco, co nasměruje tu oblast. Ať už ekonomicky, nebo z hlediska obnovy krajiny, z hlediska využití těmi obcemi, těmi obyvateli, které v té krajině budou nějakým způsobem nadále žít, anebo se tam přistěhují, tam jsou různé projekty, kteří tam budou pracovat a podobně. A to tam není, jako to tam je opravdu jenom velmi málo. A to, co by z těch miliard měly dostat přímo obce na svoje projekty, myslím, že smysluplné většinou, tak to je naprosto marginální částka, to jsou 2% z celé té alokace. Ale to asi není úplně to nejpodstatnější. Nejpodstatnější je to, že naprosto selhala komunikace kraje s těmi obcemi. A pokud by to takhle mělo být do budoucna dál, tak je lepší ty peníze prostě vůbec nemít. Jako, jo? Protože proč zase vlastně u nás už takový podobný program v podobné částce probíhal po roce 2002 a dnes z něho nic není, dá se říct. Je z toho velmi málo věcí, které mají nějaký smysl. Najdou se takové věci, ale je jich strašně málo. Já jsem možná hodně kritický, ale vzhledem k tomu, že v té samosprávě jsem hodně dlouho, tak to takhle vidím z tohoto pohledu. Ale jinak chtěl bych říct, že u nás se podařilo, trošku jsem o tom mluvil už předtím, u nás se podařilo to, že na našem katastru je velkolom Československé armády, jeden z největších velkolomů, který pravděpodobně ukončil v červnu činnost, i když těžař říká, že to je přerušené pouze do podzimu a pak, že to teprve ukončí na konci roku definitivně, ale víceméně ta těžba tam skončila. A až do roku 2023 platil vlastně schválený plán sanací a rekultivací, který byl schválen někdy v 70. letech. A my jsme už někdy třeba od nějakého roku 2015 velmi bojovali za to, aby se to změnilo, aby se začalo fakt uvažovat jinak. A podařilo se to dokonce tak, že v červnu 2023 to bylo na vládě a vláda odsouhlasila tu novou koncepci.
má to i svoje kritiky, protože ta část, která bude ponechána přírodní obnově, je to zhruba 25-20% té gigantické plochy, tak ta má své kritiky ne ani tak kvůli té přirozené obnově, kvůli tomu, že se tam nechá něco přírodě, ale kvůli tomu, že těžař ušetří peníze. A že teda ty peníze vlastně mu zůstanou a že vlastně on by je měl dát do té krajiny. A je to předjednáno tak, že on ty peníze si teda jako nenechá, ale že je skutečně převede, a to je podle mě trošku jako problematické, na Státní fond životního prostředí. A ten Státní fond životního prostředí, že potom bude dávat nějaké dotace těm obcím v tom území. Zase je to všechno strašně složitý. Je skvělé, že se podařilo to, že vláda schválila tu novou koncepci. To jsem jako vlastně třeba ještě předchozí vláda by to neudělala. Tato vláda, a teď vůbec jako nevím, jaký na to máte názor, já o té vládě nechci mluvit, ale tohle to udělala velice dobře a schválila to, že část teda bude ponechána přirozené obnově. To jezero, které se vrátí vlastně, to jezero, který já jsem znal v mládí, že jo, tak se vrátí vlastně do svojí původní polohy a bude napuštěno přirozeně, což je zásadní průlom, protože doposud ty jezera v Ústeckém kraji byla napuštěna uměle a jsou neživotaschopné do budoucna, jsou neudržitelné, protože samozřejmě nikdo v budoucnu nebude platit ty gigantické úbytky vody z odpadu v těch gigantických jezerech. A velká část toho území bude pro nějaké industriální využití, pro nějaké ekonomické aktivity a dokonce nějaká menší část by tam teoreticky mohla být i pro nějakou obnovu nějakého menšího sídla. Takže to je něco, co má určitě smysl, takováto kombinace využití toho území a to se povedlo. Ale co se týká těch peněz, teď už to jenom ukončím, co se týká těch peněz, tak pokud tam nebude vždycky přímá cesta, opravdu z nějakého centrálního orgánu na tu obec, samozřejmě po všech možných kontrolách, po všech možných jako diskuzích a tak dále, tak se vždycky tolik peněz ztratí a přijdou vniveč, že to jakoby pozbývá smysl. A opravdu možná ze zájmu si třeba přečtu, jak tento kraj nakládá s tím OPST, s tím operačním programem spravedlivé transformace, protože věřím, že s tím nakládá lépe než Ústecký kraj. Doufám a věřím. A přeju to tomuto kraji samozřejmě. Chápu vaši obavu, že ani ty nové cesty nemusí být úplně spravedlivé, ani transformační. Zároveň Honza zmínil politiky. Chápu, že vy voláte po lokálním pohledu. Nezapomínat na ty nejmenší, na té nejnižší úrovni, kteří ale to místo znají nejlépe, žijou v něm a dokážou dobře posoudit, co to místo potřebuje. Je to ten apel, který jsem správně pochopil? Ano, přesně tak, protože i když se zdá, že kraj je vlastně jako regionální vláda a že by měla znát potřeby celého kraje, tak přestože třeba Mostecko je od Ústí 50 kilometrů, což je kousek, tak přesto si myslím, že málo kdo z těch radních nebo z těch zastupitelů toho kraje opravdu se zajímá do detailu o to, která ta oblast opravdu snese, co potřebuje, co je tam udržitelné. To si myslím, že opravdu je nejlépe na těch menších útvarech, na těch místních samosprávách. Pane Potučku, jedno z témat, které je navrhováno jako nápomocné v péči o pohornickou krajinu a postindustriální památky, je téma zápisu na seznam světového dědictví UNESCO. Je to něco, co je vlastně reálné, možné a jaké to sebou nese přínosy, náklady. Když to zjednoduším, doporučil byste to Ostravě a Moravskoslezskému regionu? Přímě řečeno netuším. Ono je to dost jako dvousečná zbraň, která se třeba na příkladu hlavního města Prahy ukazuje spíše více devastující než pozitivní a ukazuje se, že byť je nějaká jako hodně přísná forma ochrany, tak existují samozřejmě způsoby, jak ji obcházet. Někde tam, kde je
to místo málo známé, není věhlasné, to může mít pozitivní přínos. A pokud se jedná o třeba, dobře, dejme tomu krajinu Krušnohoří, tak tam přitahuje to pozornost, to UNESCO pozornost takovou, která si myslím, že je jako optimální v tom počtu těch návštěvníků. Může být přínosná, ale není destruktivní. V případě Ostravy pro to, aby člověk, nebo pro to, aby stát mohl zahájit vlastně prohlášení památky v režimu UNESCO, tak musí splnit spoustu kritérií. A jedním z nich je zápis na tzv. Indikativní národní seznam, který vytvoří základní předpoklady místní, tedy národní, dejme tomu jako odborné veřejnosti v tom, že dané místo opravdu je výjimečné a může aspirovat z hlediska toho celosvětového pohledu na takový zápis. Ostrava je zapsána už od roku 2001, což je velmi zvláštní. Nevím, jestli se o tom ví veřejně. A teď pak nastává otázka u těchto staveb, jak obstojí. Jaká míra integrity a autenticity, na kterou se nahlíží, je zachována, do jaké míry třeba novodobé i ty zjevní zásahy můžou tu integritu poškodit. A když se budete třeba dívat na jeden z těch posledních zápisů, to je právě ta krajina těch Krušných hor, kdy ta větší část je na té německé straně, v tom je to vlastně unikátní, že to je první jakoby vícenárodnostní česko-německý zápis do UNESCO, tak tam právě se hrála ta míra té integrity, autenticity jednu z klíčových rolí. Druhá věc, která tady už byla řečena, tyto záznamy, nebo usilovat o takový zápis, je taky otázka desetiletí dlouhodobé. A pokud se proto rozhodne jedna politická reprezentace a ta nenajde následovníky v té nadcházející, tak vlastně veškerá ta synergie jako padá. A byť i některý z opravdu unikátních prostorů, který by mohl uspět, tak nakonec padá. Ono je velmi zvláštní, že třeba já si myslím jako velkou šanci by měl i třeba Baťovský Zlín jako moderní industriální město, ale to vlastně ani nikdy neusilovalo ani o ten zápis na ten indikativní seznam. A pokud vím, tak ani na teoretické úrovni jsem nikdy neslyšel o tom, že by Zlín, který si vždy zakládal na té baťovské identitě, o to usiloval. Já jsem kdysi seděl v komisi v Hradci Králové, kdy tehdejší politická reprezentace měla zájem se pokusit dostat ten Hradec na indikativní seznam a dostat ho dál, protože se domnívala, že komplexní dílo Josefa Gočára, který pro to město pracoval 30 let, dejme tomu, v návaznosti na likvidaci barokní pevnosti, je něco unikátního, ale tady přesně dospěla ta situace, že s odchodem té radnice a s příchodem nové vlastně ta idea vymizela a to město nově reprezentované novou skupinou lidí se už s tím vlastně nestotožnilo a třeba 4letá práce vyčpěla úplně vnimeč. Ale bohužel tak už to tady chodí, takže těžko říci, jak říkám, někdy je to pozitivní a někdy je lepší s tou danou oblastí vlastně vůbec nic nedělat. Já vám uvedu příklad z dob studií z dějin moderní architektury. Jeden proslulý mexický architekt Luis Barragán byl požádán významnou americkou institucí, aby provedl konzultaci ohledně krajinné úpravy nějakého areálu. Jemu se moc do Ameriky nechtělo, tak oni mu zaplatili velký honorář, poslali pro něj tryskáč, jsme v období 60. let. A on tam přiletěl, oni mu to ukázali a pak teda čekali, co on řekne. On řekl, nedělejte tady vůbec nic. No, když už jste ten příběh začal, tak mě by zajímalo, jak to skončilo. Poslechli ho, anebo ho poslali zpátky stopem? Odvezli ho letadlem, opravdu vyplatili mu jako nekřesťanský honorář
v tom vysokém slova smyslu. A pokud vím, tak opravdu došlo k akceptování jeho připomínek a ta přirozená krajinná scenérie toho areálu byla zachována. Ale to je dáno jenom prostě tím, že se opravdu v danou chvíli sešli lidé, kteří uměli přemýšlet, chtěli přemýšlet a práci, kterou dělali, vlastně vykonávali v nejlepším slova smyslu, což bohužel myslím, že nebudu sám, kdo tvrdí, že spousta politiků vstupuje do té politiky z úplně jiných důvodů, než jak vždy krásně etymologicky souvisela funkce člověka, který vedle město, tedy starosta, protože jeho rolí přeci bylo v první řadě se starat o dobro té obce. Přemýšlím, pane starosto, jestli se vás teď mám zeptat, ale to se mi zdá jako nevhodné, necháme to v té teoretické rovině. Možná někdo z publika se odváží. Honzo, mluvili jsme o tom čase, abychom ho měli čím naplnit, měli bychom si stanovit nějaké vize, cíle. Jakým způsobem k ním dojít? Jakým způsobem vlastně připravit plán pro pohornickou krajinu, pro postindustriální památky, pro celý region? Dáváš mi čím dál složitější otázky. Blížíme se ke konci, takže tak graduje to. Já bych zmínil ještě, když jste se tady bavili o UNESCO, tak ještě existuje takový jako podnástroj a to je UNESCO Geopark. Je to zase celosvětová síť, která jako nekonzervuje, ale řekněme i propaguje dědictví jakoby neživé přírody a tam třeba ty montánní krajiny lze zařadit taky. Takže jsou tady i další jako nástroje, jak to uchopit. A teď jakoby řekněme si, co je cílem nakládání s tou krajinou. Protože to se musí definovat nejdříve. Takže když se bavíme třeba o tom UNESCO, tak jako proč chceme UNESCO? Chceme v té krajině teda něco konzervovat? A nebo chceme použít UNESCO jako nástroj pro rozvoj Ostravy? A to jsou dva rozdílné přístupy, které možná jdou i proti sobě. A teď jakoby jak s tou krajinou nakládat, tak jako mělo by se začít úplně od spodu. To znamená zmapovat, inventarizovat, co v té krajině je. Na to využít odborníky. Už toto trvá mnoho let. Není to tady hotové v Ostravě. Ani tento základní stupeň. Kdo se tomu má věnovat? Jo? Máme tady prostě univerzity, máme tady muzea, máme tady další odborné instituce, které však často pracují v jiných prostorech, protože to je navázané na nějaké financování, na nějaké projekty. Nemají k tomu ani ti pracovníci třeba často vztah, protože právě považují tu krajinu za nezajímavou, devastovanou, kontaminovanou, všechny tyhle ty negativní konotace, tak proč by se jí měli věnovat, raději třeba jezdit do Jižní Ameriky, něco zkoumat. A tohle musí někdo iniciovat, tady tuhletu inventarizaci. Následně prostě může probíhat nějaké hodnocení, co stojí za to třeba zachovat, co je nějakým způsobem cenné. Tyhle postupy metodické lze převzít z jiných prostě ploch ze světa, z jiných příkladů. No a následně přichází ta projekční jakoby část, která potom se má jakoby propsat do územně plánovací dokumentace a do konkrétních projektů a konkrétních plánů. Ale když nemáme hotový ani ten základ, tak vlastně dochází i k tomu, že se v té krajině rabuje. Teď co tím myslím? Mizí i drobné památky, které tam byly v podobě třeba nějakých kamenů, které ohraničují důlní míry, patníků, tím můžeme jakoby začít, protože nejsou nějak zmapované, označené, tak kdo může nabít přesvědčení, že stačí přijít s krumpáčem a odvést ho na zahradu. V případě asi nějaké barokní krajiny, tak si to těžko dokážu představit, že někde na kraji obce někdo přijede a vykoření barokní kříž a zkrátka ho odveze. Ale v případě industriální krajiny ti lidé to považují za jakoby něco, co je možné v té krajině dělat. Protože vlastně ta společnost neoznačila ty věci v té krajině za cenné. Takže pokud se nezačne s tím základem, to znamená komunikovat
ty hodnoty té krajiny, tak pak nelze pokračovat dál. Takže já si myslím, že nemá cenu třeba teď už přeskakovat ty první stupně a už si říct, jako tady chceme prostě na Gabriele koncertní sály. Jo? Všude kolem Gabriely jsou pozemky, které jsou plné odpadu. Jak to tam bude vypadat, když tam ti lidé přijedou na ty koncerty a půjdou se podívat jenom po těch lesních cestách do toho lesa. S tou krajinou je třeba nakládat komplexně a tak jako každá obec v horských terénech třeba ví, kde je jaká lesní cesta a že u té lesní cesty mají vodní zdroj a takhle mají velmi dobrý přehled o tom území, tak v těch montánních krajinách se lecos ztratí. Proto tam jako různí lidé navážejí nelegálně odpad a podobně. Protože kam ho navést? Nezavezete ho na Staré Hamry, ale zavezete ho ke Karviné. Protože to je přece devastovaná krajina a co s ní. Takže je třeba začít na úplném začátku. No je to hrozně těžké to plánování a neříká se mi to jako vůbec s pozitivní vizí. Pane starosto, jak se daří vám se svými kolegy stanovovat vize a dlouhodobé plány? No tak vlastně to, co jsem před chvílí říkal, že se podařila ta změna toho přístupu k tomu záměru obnovy po tom minimálně zatím po tom prvním velkolomu Československé armády, tak to je něco, co vlastně my jsme prosadili nějakým způsobem i v rámci nového územního plánu Horního Jiřetína a v tom jako je takový ten jakoby největší příspěvek té obce, že jo, těch nástrojů zase tolik nemáme. Pozemky, na kterých se tam dlouhodobě těžilo, tak patří de facto státu, patří Diamu. Ten soukromý těžař, který tam těží nebo těžil, tak ten to měl pouze jakoby v pronájmu a jen nepatrné množství těch pozemků, které tam jsou, patří jemu a něco málo nám, jakoby obcím. Ale právě to, že jsme hodně se snažili diskutovat přímo s Ministerstvem životního prostředí a s Ministerstvem průmyslu, tak jako zastupitelstvo, tak se nám podařilo právě dosáhnout té změny. A to si myslím, že pro budoucnost toho území je jakoby vlastně v tuto chvíli asi klíčové. Takže jo, docela se daří, dá se říct, že jo, a myslím si, že opravdu to jako směřuje teď v tuto chvíli relativně dobrým směrem. Musím se zeptat na společnost Diamo. Ta samozřejmě hraje velkou roli i v našem regionu, i když tady ta situace je mírně odlišná vydělením části pozemků a existencí společnosti Asental. Ale jak se vám spolupracuje s Diamem? Jsou otevření těm novějším přístupům, anebo zůstávají v těch třeba už překonaných, ale lety oskoušených technologiích? Nemůžu říct, že by se nám s nimi spolupracovalo dobře, protože oni tam opravdu v té naší oblasti jsou vlastníky, je to tedy stát, že jo, ale jsou nebo mají právo hospodařit Ministerstvem průmyslu a obchodu, že jo, jako přímo, jsou zřizovaný. No. A získat od nich třeba nějaký pronájem nebo dokonce jako pokusit se o nějakou koupi nějakého pozemku, tak to je skoro nemožné. To je opravdu jako obrovitý problém. A přistupují k tomu pořád stejně. Přestože už se tam jako netěží, tak při každé žádosti třeba o koupi, byť třeba pozemku uvnitř města přímo. Oni v těch 80. 90. letech, no hlavně v 90. letech, oni zůstali jako, původně se to jmenovalo u nás palivový kombinát Ústí nad Labem, pak se to sloučilo teda do Diama nedávno, před několika lety. A ten palivový kombinát jako zbytková těžební společnost získala vlastně všechny tyhle ty pozemky. Jsou to všechny pozemky, kde stávaly obce, kde byly jakékoliv stavby, jakákoliv pole,
které tehdy buď vykoupili nebo vyvlastnili. Všechno obhospodařuje v úvozovkách tento podnik a když my jako město požádáme o koupi opravdu třeba fakt, jak říkám, i malýho pozemku, který by nám pomohl vyřešit docela velkou věc a jedná se o malý pozemek, tak nám napíšou, že to je pozemek, a teď to asi neřeknu přesně, ale pozemek pro strategického významu pro český stát. Jo. Je to úplně nesmysl, je to kousek chodníku třeba. Jo, ale tím, že oni vychází z horního zákona, což ano, bohužel, jako, tak oni to tak berou, že jo, je to chráněné ložiskovým území, nebo i v dobývacím prostoru, tak oni napíšou k jakýmkoliv pozemku tu vlastně úplně nesmyslnou větu. A teď ale musím zase trošku ocenit to, i když to ještě není dotaženo do konce, že část toho velkolomu, tam, kde už dneska probíhá ta přirozená obnova, tak to by mělo být vyhlášeno jako národní přírodní památka. A ty pozemky zase v drtivé většině obhospodařuje Diamo a zdá se, že je převedou na Agenturu ochrany přírody a krajiny. A byť se to zase neobejde bez nějakých úplně problémů, protože Diamo, a teď asi byste mi opravil, ale je to podnik, že jo? Není to jakoby zřízená organizace, takže to nemůže převést bezúplatně, takže vlastně tam dochází teď k nějakým jednáním, že jedna složka státu, což je Agentura ochrany přírody, musí sehnat peníze, který převede tomu Diamu jakoby státnímu podniku. Takže to je určitě velký problém a zdržení celého toho procesu vyhlášení té národní přírodní památky, ale na druhou stranu snad to, že na toto Diamo vypadá přistoupilo, tak to zase asi je potřeba ocenit, no, což je dobrý. Paní architektko, vy jste říkala, že by bylo dobré, kdyby si ty obce, na jejichž katastrech jste se v rámci své práce pohybovala, stanovili nějaké zadání. Tak kdybyste jim mohla třeba díky té studentské zkušenosti poradit, co by mělo být třeba takovým prvním bodem toho pomyslného zadání nebo prvním úkolem, který by si měli stanovit? Ještě začnu trošku ze široka teda. Já jsem se rozhodla, že to téma, že tu práci budu psát. Proto jsem si vybrala vlastně na naší fakultě Ústav teorie, kam se moc studentů nehlásí, ale protože jsem zvykla na to projektovat a něco vymýšlet, tak mi to nedalo. Nemohla jsem si pomoct a snažila jsem se tam vlastně vnést i nějaký návrh, který teda, když už se ta práce měla odezdávat, tak já jsem to pořád jako neměla vlastně vymyšlený moc. A tím, že jsem byla na tom Ústavu té teorie pod vedením paní profesorky Mitášové, tak jsem ten vlastně finální návrh uchopila tak, jako vlastně utopickou vrstvu té pohornické krajiny. A znamená to, teda v mém případě, to znamená poznání krajiny z nějakého pohledu turisty. A znamená to třeba umělá krajina, umělé zásahy, velká třeba vykopávka, tak abychom byli schopni odečíst, jak se vlastně ten georelief, ty jednotlivé vrstvy, jak se ukládaly. Takže vlastně v té práci vznikla taková utopická rovina, dejme tomu vykopané jámy 100 metrů hluboké, což je samozřejmě, to by nikdo nezaplatil, to takové zadání asi nebude. A zároveň na těch stabilních, já jsem vycházela tady ještě z prognózy těžebních poklesů, kterou jsem dlouho hledala, našla jsem to potom v nějakém archivu, kde je teda nějaká predikce ještě nějakých budoucích poklesových kotlin. A na těch stabilních místech, které mi to ukázalo v rámci toho katastrálního území, jsem se snažila vytvořit nějaké, dejme tomu, prostorové afinity nebo nějaké připodobnění těch halt. Takže vlastně tam, kde byly ty stabilní místa, tam jsem se snažila navršit nějaké kopce, které by teda znamenaly, jak dneska máme prostě v České republice spoustu rozhleden, tak to by vlastně substituovalo tu rozhlednu a vlastně potom další ten mínusový, dejme tomu, návrh, tak v těch velice nestabilních místech, tak by byla ta vykopávka. A
Ještě jenom, já se zeptám, na co jste se mě ptal přesně. Já jsem se teďka hrozně zamotala. Já jsem to skoro zapomněl, ale naštěstí jsem si na to v rychlosti vzpomněl. Co by bylo tím pomyslným prvním bodem toho zadání? Co byste doporučila těm obcím? Moc krát děkuju. Hrozně jsem se tady zamotala do sebe. Za mě teda je strašně důležité, a to jsem si taky uvědomila až po odevzdání té práce, udělat vlastně v té krajině nějaký pasport. Udělat to, co tam je, jak jsem mluvila na začátku, úplně v prvním bodě, že je to nějaká zelená loučka. Občas mám tam ten šikmý kostel, mám tam ještě třeba kapličku. Je tam strašně málo věcí, které tam zůstalo. Co se týče i dopravní technické infrastruktury, nějaké horkovody, padovody, které si myslím, že nám můžou dát nějakou první vrstvu, které se můžeme držet, které pak můžeme následně tam něco, pokud navrhovat, tak něco navrhovat. A myslím si, že je důležité i vlastně udělat ten pasport v rámci toho georeliéfu a udělat to tak, abychom proložili třeba ty staré katastry s tím novým, jak se ta krajina změnila. A to je podle mě úplně vlastně ta nultá rovina toho zadání těch obcí a těch budoucích projektantů, krajinářů. Takže si myslím, že je důležité třeba najít nějaké pohledové osy nebo nějaký třeba minulé základy nějakých prostě starých struktur sídelních a těch dělnických kolonií, které tam byly, které tady byly dost jako nahusto vlastně v okolí toho třeba šikmého kostela. A vlastně ještě dalším takovým známým, nebo ne úplně známým, ale hrozně zajímavým bodem je v Orlové, je vlastně v bývalé hornické kolonii je síť ulic. A když tam procházíte, tak vlastně máte ortogonální systém těch ulic, ale ty domy už tam nejsou. A to jsou hrozně zajímavé místa, které podle mě jako lidi o tom moc neví. Na internetu se to moc nedá dohledat. Člověk to prostě musí zajít, musí to zažít a zkusit se tam teda projít. A pro mě teda nějakým podkladem pro to zadání je teda, jak říkám, ten pasport a celkové úplně pečlivě projití té krajiny. Ona ta zmiňovaná kolodie Zimný důl je skutečně velmi zajímavá v těch částech, které už nejsou, respektive zůstaly jenom ty cesty i v těch částech nějakým způsobem dochovaných. Honzo, ty jsi chtěl doplnit stručný komentář? Já jenom krátce. Já jsem říkal, že není udělaný ten základ, ta pasportizace, že tady jakoby chybí. Ten pasport pro to území mezi Karvinou, Orlovou a Havířov právě udělaný je. Vzniklo to právě v rámci projektu POHO 2030, to znamená, byly na to prostředky z kraje a taky tam odbornou práci udělal Národní památkový ústav. Je z toho výsledek z hlediska odborného článku velmi jakoby zajímavý, je tam do toho velmi podrobný digitální model reliefu zakomponovaný, ale to je pouze pro tady to dílčí území, ale ta krajina montální zdejší je mnohem širší, že táhne se vlastně až do Ostravy Poruby, dalo by se říct. A pro toto území to není udělané, ta pasportizace. Tak jenom, abych, protože jsem předtím říkal, že to chybí, tak na dílčí části území to je hotovo. Pane Potučku, závěrečná otázka z mé strany. Vy jste mluvil o tom Louis Baragánovi. A my jsme vám sice nezařídili to letadlo, ani ten honorář, ale mohl bych vás taky požádat o nějakou dobrou radu tady nám do Ostravy? No, ne, opravdu jako dobré rady jsou drahé. To v první řadě, všichni to známe z pohádky Třetí princ, myslím. Nevím, já si myslím, že tady byl dobrý drive, kdy Ostrava pochopila, že její plošná velikost je přes příliš velká na daný počet obyvatel a že je potřeba, aby už jednou provždy skončila s krajinou expanzí a začala zacelovat vnitřní rány v centru města. Takže toto je asi moje doporučení, uvádět to město do toho stavu, jak vypadalo, ty zuby, které vznikly prostě vylamováním a možná bych řekl i vyrážením
zubů z té zubní krajiny vracet zpátky, aspoň formou protéz. Ale ta expanze těch měst, to není jenom problém Ostravy, to se týká bohužel většiny obcí a myslím, že to je obrovský problém, který přivádí ty samosprávy do takřka neřešitelných situací, kdy po nich všichni chtějí, aby zajišťovali a financovali tu infrastrukturu, ale při takovém měřítku to vlastně není možné. Jo? Takže zjednodušeně řečeno, Ostrava plošně je mnohem větší než Brno a má menší počet obyvatel. Při hustém holandském způsobu osídlení by tady žilo 3/4 900 000 lidí a pak by to město efektivně fungovalo, protože by mělo lidské finanční zdroje na to tu lokalitu obhospodařovat. V případě tak velkých měst je pak samozřejmě i velmi ta důležitá míra té identity a velká důležitost je také z hlediska pravomocí, které by stát delegoval na ty obce, umožnil jim to řízení, protože my tady máme vlastně z minulosti od rakousko-uherského státu velice dobře zkušenosti s tím, že když došlo k uvolňování atmosféry a takového toho absolutismu 50. a 19. století, tak první na řadu přišla velká autonomie obcím a v té době začíná obrovský rozkvět českých, moravských, slezských, vlastně většiny rakousko-uherských obcí a sídel. Takže takhle bych to viděl. Ale to není Ostrava městu, teda to není Rada Ostravy, ale spíše politické reprezentaci ve Strakové akademii. No to je aktuální téma, do toho se pouštět asi nebudeme. Dámy a pánové, já myslím, že mých dotazů a rádoby vtipných poznámek už bylo dost. Slíbil jsem prostor vám. Má to jeden problém. To osvětlení způsobuje, že vás tak úplně nevidíme. My jsme vám to nechtěli říkat na začátek, ale už je to lepší. Takže prosím, hlaste se velmi intenzivně a usilujte o udělení slova, o udělení otázky. Martin Strakoš hned ve druhé řadě, tak toho jsem viděl. Dobrý večer. Já jsem jenom chtěl doplnit pana Lenárta, že opravdu ty pasporty vznikaly. Vznikaly už počátkem 70. let, protože architekt Miroslav Baše a Státní ústav pro rekonstrukci měst a objektů, což se moc neví, v letech 1971 a 1972 vytvořili pasport, který byl zaměřený na mapování hodnot industriálního města. Nechal si to zpracovat tehdejší útvar hlavního architekta. Jo, a ten pasport vyhodnocoval jak kolonie, tak průmyslové závody. Samozřejmě, že to je poplatný dokument, ale je pozoruhodný, protože už vytyčuje možné potenciály a to, co by možná mohlo být památkově chráněno. Samozřejmě, že následovaly další demolice, likvidace památek, ale byl to takový první náznak a je to zároveň, to se dá říct, dozvuk Pražského jara. Jo, to je důležité. Mimochodem vyjde teď sborník u příležitosti 60. narozenin architekta Matěje, kde o tom se dočtete třeba víc. Ale je zajímavé, že víte, společnost je setrvačná, památková péče je někde na konci, takže ona reagovala na to Pražské jaro vlastně ex post. A počátkem v roce 1970 byla konference v Brně, která se věnovala toho ochraně moderní architektury a mimochodem ochraně Vily Tugendhat. Byla iniciována z toho důvodu, protože Vila Tugendhat byla špatně spravovaná a podobně, ale byl tam potenciál, který si někteří architekti a památkaři uvědomovali. Takže to. A pak v roce 1975 byla podobná konference v Praze. A ta zase jako zdůrazňovala Vilu Millerovu a Adolfa Loose a tady tyhle ty, jo. A mezi tím byla ta Ostrava, jo. Takže už prostě špičky v těch oborech architektury a památkové péče si uvědomovali ten problém a vznikaly jako jisté první náznaky. Samozřejmě máte pravdu, že takové ty moderní analýzy, digitální mapy a to všechno, co dneska je možno ty pasporty dělat, tak to nám chybí. Chybí nám třeba moderní muzejní expozice, kde by toto všechno bylo prezentováno veřejnosti. Nemáme to.
Jo? A v podstatě ty instituce se to snaží, třeba i památkový ústav má nějaké možnosti, ale je to limitováno jistou nechutí a my jsme se s tím setkávali, když jsme zápasili třeba o dolní oblast Vítkovic nebo Jatka a podobně, že vlastně to industriální dědictví opravdu bylo považováno za něco špinavého a překonaného, něco, co vlastně to město moderní nepotřebuje. Ale právě, že potřebuje, protože Ostrava, to je její identita a ona může být transformována úplně do nových podob. A to se týká samozřejmě i toho ostravsko-karvinského revíru jako celku. Jo. Takže to není jako ani otázka, ale spíš souhlas a doplnění toho, co jste v besedě říkali. Ale každopádně ještě bych měl jeden dotaz, protože Horní Jiřetín je zajímavé místo. Já bych jenom trošku řekl, že vy jste tam dělali i konference věnované dějinám umění a památkové péči a podobně. Jestli byste nám o tom mohl říct, protože tady podle mě veřejnost o tom neví nic, nebo jenom velmi málo. Takže myslím si, že by pár slov na to téma mohlo padnout. No, tak děkuji za to. Zajímavé, že to víte, to jsem potěšen velice. Ta první konference tam byla v roce 2014 a to bylo v době, kdy ještě Horní Jiřetín bojoval o samotnou existenci. Protože Horní Jiřetín, jak asi víte, měl být zbořen stejně jako všechny okolní města a vesnice. A jenom velmi krátce řeknu, že v roce 1991 Pithartova vláda stanovila ty takzvané územní ekologické limity a to byly hranice, které měly chránit ty zbývající do té doby přeživší obce a města před demolicí a před prostě rozšiřováním té povrchové těžby uhlí. A to se ustanovilo v roce 1991, ale hned v druhé polovině 90. let, kdy došlo k privatizaci Mostecké uhelné společnosti, tak ti soukromí vlastníci se potom snažili od roku, řekněme, 1998 až do roku 2016 o likvidaci, o prolomení těch limitů a likvidaci dalších obcí. Takže my jsme vlastně 18 let nedělali skoro nic jiného, než jsme se bránili, aby nás nezbořili. A ta konference v roce 2014 byla vlastně, organizoval ji profesor Švácha a se svými kolegy a z Prahy, z Univerzity Karlovy a z Ústavu dějin umění. A byla to vlastně taková pomoc k té záchraně celého Horního Jiřetína, zámku Jezeří taky a všeho toho okolí, co tam bylo. Ta konference byla naprosto skvěle obsazená, protože tam byli zástupci de facto všech českých vysokých škol, včetně tady od vás, z vašeho kraje, z Opavy, z Ostravy. Prostě bylo tam úžasné zastoupení, včetně ciziny, protože tam byla paní profesorka z Říma jak se jmenuje, Sapienza, byl tam tajemník velvyslanectví z Francie a tak dále, protože to bylo, hodně se to vztahovalo k Žánu Baptistu Matejovi, který v Jiřetíně vyprojektoval nádherný poutní kostel, který naštěstí přežil a existuje a žije a opravuje se. A myslím si, že ta konference, byly z ní skvělé výstupy. Olomoucká univerzita konkrétně k tomu vydala krásnou publikaci v angličtině tedy. A potom rok na to byl znova tento seminář, tato konference, to byla dokonce dvoudenní a zase byla skvěle jakoby obsazená, byl o ní obrovský zájem, byli tam památkáři zase všech, myslím, že ze všech památkových ústavů, ze všech pracovišť památkových ústavů v Čechách, na Moravě, ve Slezsku a zase skvělí přednášející ze všech univerzit se svými příspěvky. Takže jako byly to dvě úžasné akce, na které strašně rád vzpomínám a určitě přispěli hodně tomu, že Jiřetín stojí tedy. No. A moc děkuju za tu připomínku.
Já koukám do publika a hledám nějakou vztyčenou ruku s dotazem. Viděli jste, že vlastně to ani nemusí být dotaz, že to může být poznámka, komentář, doplnění. Tu ruku nevidím. Teda technicky jenom doplnil, jo. Škoda, zmiňovaný podnik Diamo, že tady není zastoupen. Je to odborná debata. 4 hosté jsou fakt maximum, nechceme dostávat na 10 hostů nebo 8 hostů. Bojili jsme to takto a jinou debatu můžeme uspořádat s Diamem a dalšíma, ale teď to máme takhle obsazené. Děkuji. Já to možná jenom doplním, to, co říkala Ilona. Určitě by měli co říci, možná bychom s nimi souhlasili, možná bychom s nimi nesouhlasili. Zaznělo tady jméno organizace POHO a řekněme zastřešující, nebo projektu POHO a zastřešující organizace MSID. I nad jejich pozváním jsme uvažovali a byli určitě v nějakém výběru. Takže těch hostů by tady mohla být celá řada, ale nakonec jsme preferovali tyto 4 a já doufám, že nesklamali. V komorní scéně Arena. Tak v tom případě je to v pořádku. Děkuju za to objasnění. Vidím teď nějakou v první řadě. Hezký večer. Já mám dotaz asi primárně na paní architektku, ale potažmo vlastně na všechny panelisty. Ve chvíli, kdy bychom si představili, že ta pasportizace už proběhla, že víme, kde v krajině se nachází vlastně ty hodnoty, které chceme ochraňovat, nebo nad kterými chceme minimálně uvažovat, že jestli si tu ochranu zaslouží, tak co jsou ty další kroky? Je to nějaké zpřístupnění, protože spousta lidí vlastně tu krajinu nezná, protože se do ní ani nemůže dneska dostat, nemůže ji vlastně poznávat. Takže co by byly vlastně za vás ty další postupné kroky pro to větší vlastně využití té krajiny, jaké by mohly být ty způsoby využití a pokud tady mohou zaznívat i poznámky a nejenom dotazy, tak bych chtěl říct, že to je zhruba 1,5 týdne, co v městském ateliéru prostorového plánování tady v Ostravě proběhly studentské workshopy multioborové, tak jak se tady mluvilo vlastně o té multioborovosti, na kterém vlastně na tom workshopu se potkali studenti krajinářské architektury z několika českých univerzit, studentů architektury, městského inženýrství a podobně a vlastně řešili několik zadání, která souvisela právě i s pohornickou krajinou, s haldami a s přístupňováním hald tady v Ostravě. Děkuji za dotaz. Perfektní otázka. Co teda po tom pasportu dělat dál? Už to tady zaznělo, ale za mě je tady důležité si říct, z pohledu teda, kdyby pohornická krajina u Ostravsko-Karvineckého uhelného revíru měla mluvit v první osobě, tak si myslím, že by se sama sebe měla zeptat, co já jsem nebo co jsem vlastně, takže udělat si nějakou podle mě identitu. Tak to je první věc. A druhá věc je, pokud už se bavíme vyloženě projekčně nebo projekčně koncepčně, tak si myslím, že je důležité udat nějaké hlavní trasy. Nějaké už trasy tam samozřejmě jsou, které teda buď fungují, nebo zanikají. Ty trasy jsou buď pro auta, jsou pěší, anebo jsou železniční. Samozřejmě nějaká železnice tam funguje. Nějaké vlečky už teda nefungují v rámci teda těch dolů. Ale za mě je důležité stanovit si, tak jako vznikal Řím, vlastně, že se dala nějaká mřížka Cardo a Decumanus, tím vás nebudu vůbec trápit, tak si myslím, že je důležité si to stanovit i v té pohornické krajině, kde teda dát nějakou hlavní osu nebo hlavní mřížku, na kterou se potom teda bude moct navazovat. A další věc, tady vlastně dílčí k tady tomuhle koncepčnímu jakoby plánu nebo smýšlení je určitě důležité stanovit si teda nějakou turistiku, co by tam ten člověk měl dělat. Kudy by měl chodit a co by měl vidět. Takže je to v podstatě nějaký, nevím, jak se tomu úplně přesně říká, třeba turistický plán, turistická mapa, jak s tou krajinou jakoby navážet dále. A na výstavu se teda určitě ráda přijdu podívat. Děkuju.
Já na ten dotaz možná navážu sám. To spojení s turistikou a s takovou nějakou zážitkovostí. Koneckonců Vysoká škola báňská má dokonce obor, který se jmenuje geomontánní turismus. Tak je to takové spojení. Ale co když bychom o tom chtěli přemýšlet jinak? Že by ta krajina měla být ne pro ty turisty, ale pro ty místní. Protože projektů, které postindustriální památky a místa transformují do nějakých zážitkových center nebo do nějakých, řekněme, skanzenů, tak jak to tady bylo zmiňováno, které taky se pojí s nějakou turistikou a tak dále, je celá řada. Ale co když bychom si řekli, naším cílem nejsou ti lidé mimo, ale naším cílem jsou ti lidé, kteří tam jsou. Tak jak cílit na ně? Děkuji za dotaz. Jsou tam v územním plánu určitě jako územní rezervy, které si myslím, že by mohly fungovat tak, aby například dělali funkci pro budoucí pracovní místa, které si myslím, že by mohly třeba být v místě toho, už jsem zmínila, dolu František, protože je tam poměrně dobře zachovalá hornická kolonie ve finských domcích a když jsem tou krajinou chodila, tak jsem si říkala, co ti lidi tam asi tak dělají, že vlastně to nevím, protože v rámci té mojí diplomky jsem vůbec vlastně nejednala s žádnými místními lidmi a vlastně ta práce vůbec nejednala s nějakým potenciálním investorem, takže si myslím, že určitě je důležité tam vnést nějakou funkci těch budoucích pracovních pozic, ale obávám se toho, že, jak se tady zmiňovala firma Ascent, ale jsem teda původně do toho vůbec nechtěla vstupovat, jak se to v těch 90. letech přerozdělovalo. Tak si myslím, že takové věci tam nějak v plánu už i dokonce jsou. Věřím tomu, že má někdo na stole i nějaké studie nějakých logistických třeba hal. Nejsem úplně fanda, ale ty pracovní místa si myslím, že tam prostě být musí. Jestli můžu reagovat i na tazatele z publika, i na tvůj dotaz, tak abychom jenom jako nehejtovali, tak tady jsou třeba i na území Ostravy docela jako zajímavé lokality, kde si myslím, že třeba vztah místních občanů k té montánní krajině je jako dobře nastartovaný a je na dobré úrovni. A třeba takový pocit mám z Michálkovic. To je prakticky autentická hornická obec, kde velké plochy jsou zachovány tak jako v minulosti, bez nějakých jako velkých komunistických přestaveb. A jsou tam památky sakrální, které se týkají hornictví, jsou tam památky čistě montální, to znamená industriální, a jsou tam rozsáhlé přírodní plochy, které na to navazují právě těmi sukcesními stádií přirozeného vývoje na haldách a podobně. A tam vlastně jednu z těch hald vlastní město Ostrava a oni se snažili před pár lety, ještě ta předchozí reprezentace města, tak se snažila občanů se zeptat, co by chtěli s tou haldou dělat. A výsledkem bylo, že nic, že nechtějí tam jakoby nic dělat, protože oni už tu haldu jakoby vzali za svou, uklízejí tam sami odpadky na té haldě a vlastně se jim to jakoby líbí, ta divočina na té haldě a i všechny ty hodnoty další, které na té haldě jsou, to znamená třeba tam jsou lipové aleje, které jsou pozůstatkem prvních rekultivací na tom místě. A tohle je třeba takové pozitivní jádro toho, jak bez velkých plánů, o kterých se tady jako bavíme, že jsou nesmírně složité a že si vyžadují obrovské prostředky a čas, tak i bez velkých plánů na té lokální úrovni prostě se to dá zmanéžovat v nějakých jakoby místech, kde je pozitivní jádro toho myšlení v tomto smyslu. Já si myslím, že třeba Michálkovice a všeobecně asi Slezská Ostrava, pokud jakoby bude pracovat s tou autenticitou toho prostoru a zároveň začne zachovávat ty nově vytvořené hodnoty přírodní, tak má jako obrovskou šanci právě s tím pracovat přirozeným způsobem velmi dobře. Možná třeba nějaký obrovský projekt by možná tomu prostoru zase uškodil, zase na druhou stranu, když nad tím uvažuju. I to je zapotřebí jako vnímat. Já se zkusím ještě jednou obrátit do publika. A vzhledem k tomu, že žádnou ruku nevidím, tak a ještě přece jenom, Ilono, poprosím do třetí řady.
Já bych se chtěl zeptat na názor vlastně architekta, který tady dneska výborně moderoval tu diskuzi podle mého názoru, ale padalo tady hodně zajímavých otázek, ale on sám vlastně na ani jednu z nich neřekl svůj vlastní názor. Tak jaký je názor architekta, který tady vlastně jako pracuje, dělá a vidí ty potenciály využití pohodnické krajiny a podílel se na zajímavých projektech Karvinského moře a tak dále. Tak jaký je tvůj názor? Tak to je otázka, o které nevím, jestli můžu říct, že je dobrá, ale určitě jsem ji nečekal. Ale děkuju za ní. Je pravda, že my jsme se měli možnost jednak věnovat Karvinskému moři, což je, myslím si, poměrně jako zajímavý příklad, ve kterém se protíná to lokální, protínají se různé majetkoprávní problémy mezi municipalitou a Asentalem, protínají se i ty problémy jisté míry užívání toho místa, protože my, když jsme během zpracovávání vlastně toho projektu chodili do Karviné a jednali s municipalitou, tak tam zaznívalo, a já si to tady teda troufnu takhle říci, ať už tam jenom není víc Poláků. Ti lidé mají pocit, že vlastně ztrácí takové to přirozené místo vycházky a stává se z toho třeba příliš turistická destinace. Zároveň jsme se zabývali třeba ve spolupráci s společností Heimstaden řadou těch dělnických kolonií, ať už v Doubravě nebo právě tím Zimným dolem. A myslím si, že to jsou místa se zajímavým potenciálem. Je třeba je uchopit, je třeba se trošku starat o jejich identitu, o jejich budoucnost. Těch metod je celá řada a stálo by za to na tom pracovat. A možná ještě řeknu jednu zkušenost a navážu na to, co říkal pan starosta. Měl jsem taky možnost se setkat se společností Diamo a vlastně to, co jste vy popisoval, tak přesně odpovídalo té mé zkušenosti, že oni trochu žijou v jiném, ne desetiletí, ale mně přišlo, že žijou trochu v jiném století, než jsme my a možná ani nežijou v tom 20. Možná žijou ještě v té době těch uhlobaronů. A tak nějak, no. Takže je toho celá řada. Já jsem strašně rád, že jsem měl možnost dneska tu debatu moderovat, protože mě to zajímá. Myslím si, že ta identita toho našeho regionu je s tím spojená. Já mám rád ty komíny, já mám rád ty těžní věže. Ne každý to chápe, ale pro mě je to líbé, mi se to líbí, já to mám rád, já jsem na to pyšný. Tak doufám, že to by mohl být možná jeden ze závěrů dnešní debaty, že máme být na co pyšní. V té úvodní anotaci je připomínka toho, že uplynulo 20 let od první veřejné debaty o budoucnosti dolní oblasti Vítkovic. Tak já doufám, že třeba jsme tím dneškem nakročili k dalším 20 letům, anebo méně letům diskuzí o pohodnické krajině a o její budoucnosti. Děkuju našim hostům. Pane starosto, děkuji, jste vážil dlouhou cestu. Pane Potůčku, vám děkuju nejen za skvělou historku o Louis Baragánovi. Honzo, tobě nezbývá poděkovat, ty jsi byl jediný host, který se sám hlásil o slovo a chtěl doplňovat poznámky, to má moderátor rád, takže díky za to. A paní architektko, vám moc děkuju za to, že jste zachránila takovou trošku genderovou a věkovou vyváženost našeho dnešního setkání. Jsme moc rádi, že jste tady s náma byla. A dámy a pánové, děkuju vám za pozornost, přeju příjemný zbytek večera a věřím, že se ať už k tomuto nebo k jinému tématu nevidíme naposledy. Děkuju.